zabiješ pro ty hodiky. Kam jste je poslal? Tady do minulosti. Pomoz se mi někdo. Profesore. Připrav se na výlet za 5, 4, 3, 2. Konečně jsme to dokázali. Jo, pane profesore, mám to ale trošku strach. Proč pak? Ne, může být nebezpečný. To jo, ale právě toho největšího kriminálníka jsem poslal pryč.